15. Jedzie tu źle. Źle. A gdzie? Gdzie? A gdzie? A co u tebe? Gdzie? Gdzie? A gdzie? Chlupaj. Nie Chlupaj, gdzie? A to pytkie egzemuka. Gdzie? Co będzie? Tamle. A ruku. A gdzie? A co ma na ruce? Tak tam do takiego, ja tam. Ale to je takiego. Jako vždycky. Můžeme také ładnie. My to už na půl roku nebudeme na půl roku. Všimněte si? Zde. Jo, tě nenatočí. No prostě tady všude. Ano. Tady všude, ty tam si to aspoň rozdělila, já mám všecko. Peťo, Já měla šok, ta bukurka byla hrozná. happy birthday to you, baby. Chudák, jak koukala, jak se Aneta odchtěla. Ale ne, na děti. Já mě nejlepší na tom, jak to šála, to bylo fakt jak letní děti. A že on taky. Masek to byl. Cože to byl chlupák? Masek. Macejko, ko, zahraj mi na cejko, ko. Kdo posmrdí? To tam nejdeš, Peťa by... Na. Ten hrnec, ne, to nabíječka. Taky už si počal. Beru, vyráte všudy. Hele, velmi to také potom předchodí. Natáč, kozy, co ti get?